reflektory po třetí a po výhrách 3-1 nad Spartou i Drnovicemi se čekal plný bodový zisk i v zápase se Sigmou Olomouc. Hned v první minutě bylo před brankou hostů pořádně rušno. Ve středové řadě Brňanů opět velký kus práce odvedl Dostálek, ale při tomto průniku míč z jeho kopačky spoluhráče nenašel. Při trvalém tlaku domácích došlo i na nedovolené zákroky a po faulu Barbořika na pronikajícího Cupáka uviděl hostující hráč po druhé žlutou a v zápětí i červenou kartu. Od 25. minuty tedy začala hra Bobíků v početní převaze. Její využití na sebe nenechalo dlouho čekat a podělovce Cupáka pohotově vrátil míč za záda Vaniaka Holomek. Za Lužánkami se po půl hodině mohlo poprvé jásat, ale také ještě bouřit. To když při úniku Kobylky šlápl tento Brňan na míč a rozhodčí Puček se po poradě s olomouckými zadáky rozhodl pro žlutou kartu na konto domácího fotbalisty. Divení se kolem tohoto momentu bylo více než dost. Po změně stran nápor Bobíku pokračoval a Hanáci měli v obraně starostí nad hlavu. Něco vyřešil brankář Vaniak a něco také samotní domácí při finální přihrávce či zakončení. Oslabení hosté se ani v těchto momentech však nevzdávali a v případě centru Onderky musel hasit šanci Olomouce brankář Přibyl. Rozhodnutí přišlo v 70. minutě. Po pasu Márošího se k míči dostal Holomek a po druhé v tomto utkání rozlnil olomouckou síť. Vidíte opět skvěle zaplněné ochozy, tak jak je tady zvykem. V Brně už přišlo do této chvíle 101 780 diváků na 5 zápasů. To je vynikající průměr. Možná, že jste sami slyšeli pyrotechnický pokus zdejších fanoušků, jenom se to tam zakouřilo pod vlajkonošem domácím. Dostat do řady šancí, poslat na Cupákovu střelu, Vaniak vyráží, ještě šance, je to první branka, kterou dává Pavel Holomek. 1-0 vedou fotbalisté Bobby Brno, jen co jsem dořekl, že se mnohé týmy i v deseti dokáží vybičovat k velkému výkonu, dochází k této akci. Podívejte se, jak nejprve Vidumský nahrál Cupákovi, ten výborně vypálil, míč Vaniak jenom vyráží a tam už dobíhá Pavel Holomek a hlavou dává vedoucí branku fotbalistů Bobby Brno ve 31. minutě. Je to jeho čtvrtá branka v letošní lize a Bobby Brno vede nad Sigmou MŽ 1-0. Tady se občerstuje Roman Kukleta, který byl také v řadě případů v šasích, ovšem Onderku, který vlastně letos v zimě oslaví rok působení Olomouci, chytil se a je určitě velkou oporou. Brněnské publikum samozřejmě jásá, nutno říct si, že pokud diváci přijdou, zápas má hned celou jinou atmosféru. 31. minutě Pavel. A nakonec o něj přišel, ale jenom na chviličku, protože Brno pokročuje v akci Mároši. To je možnost. Je to branka, 2-0, opět Holomek, jeho druhý gól v dnešním zápase, 69. minutě, ještě jednou se podívejme, Holomek bez přípravy k tyči překonává Vaniaka, 2-0, vedou fotbalisté Brna, tam rada minul tento centrovaný míč a dal Holomkovi možnost ke skórování a je to celkově pátá ligová branka Holomka, takže už mu chybí jenom jeden gol na Cupáka, na do této chvíle nejlepšího střelce fotbalistu Bobby Brno. Tak Pavel Holomek bude na dnešní zápas samozřejmě vzpomínat. A spokojení diváci Bobby už vědí, že 21 minut před koncem tohoto pátečního zápasu, které otevírá program 13. ligového kola, by neměli o 3 body přijít, znovu připomínám, že hrají. Odsud z Brna odjede jeho celek s nepořízenou do konce zápasu na celých 7 minut. A Brno se raduje, trubky vyhrávají. Diváci si už začínají prospěvovat. Když Brno hraje, návštěvy má skutečně obrovské.
Malés. Výborně, teď se Chaloupka. U mikrofonu mám trenéra vítězů domácích Bobíků, pana Uličného. Pane Uliční, vyhráli jste proti Olomouci 2-0. Jste spokojen více s výsledkem anebo s předvedenou hrou? No, dneska s výsledkem, protože ta hra nebyla taková jako třeba se Spartou nebo s Drnovicema, ale ten soupeř je velice kvalitní a má stabilizovanou sestavu. Dneska rozhodl ten moment, když se nechal vyloučit ten Barbořík, takže jsme hráli vlastně proti deseti, ale na druhé straně proti deseti se někdy těžce hraje, takže Olomouc hrál až do poslední chvíle. No a myslím si, tam byly dobré věci a že jsme mohli ještě nějaký ten gól dát, ale závěr zase se mě nelíbil, že tam už se strachujeme o výsledek. Každý zápas a tam by potřeba být taková už herní kvalita podržet balón a to tam nebylo. Takže těch poslední čtvrt hodinky, kdy vás Olomouc trošku přitlačila, dáváte na vinu psychice? No určitě, protože oni už se dívají na hodiny a nedokážou tam hrát takovou tu stavěčku, jako třeba na tréninku, protože už je i ten konec nějak a vedou 2-0, tak a to je špatný. Tam se ještě musíme naučit jako ty vyspělí mužstva. Prostě když už je soupeř, prostě aby jsme ten tlak nějak eliminovali právě tím držením balónu a takým pohybem a to už právě to neumíme tohle ještě. Jak se ještě zeptám, Honza Mároši má dneska narozeniny, co jste pro něj připravili? No tak Honza především chtěl po nás, aby jsme vyhráli a já jsem šťastný, že jsme vyhráli, protože jako Olomoučáci, já i Honza Mároši, že tak je teďka 14 dní přestávka, můžou to kluci nějakým způsobem oslavit, tak je to hezky. Děkuju.